sér bókin eftir Steinki Rotka, hún heitir Saturnin, var skrifuð 1943, en bókin sjálf ég held hún gerir svona millistríða í Tjekkoslóvakíu. Það ekki nákvæmlega dagsetning en segjum kannski fjórða áratug. Og hún snýst manni sem heitir Saturnin og hann hann vinnur sem þjón, svona, já, heimilisþjón hjá manni sem önnur aðalhætta í bókinni og hann skemmtilegur og þakka honum lendir húsbóti hans í alls konars ævintýri sem hann myndi annars ekki lenda í og þetta bók handa öllum fullorðna bók en líka fyrir ung fólk ég myndi vilja það væri gott að hafa hana líka á íslensku mér ekki til þá en Právě jsem se rozhodl, že vstanu, když se ozvalo diskrétní zaklepání a Saturnin vstoupil. Přál mi dobrého jitra, pravil, že ranní ptáče dál doskáče, mladí ležáci, staří žebráci a oznámil mi, že venku je pěkně, ale nechvalne před večerem, nevíme dne ani hodiny a kam čet nemůže, nastrčí bábu. Vy nejste zvyklí na podivný způsob Saturninova vyjadřování, ale já jsem z té směsice přísloví pochopil, že přijela teta Kateřina. Nemohu říci, že bych tím byl býval potěšen. Teta Kateřina se rozhodně nehodila do mé představy o dovolené. Byla pro mne symbolem všech možných nepříjemností. Mé neblahé předtuchy se začaly naplňovat ještě téhož dne dopoledne. Teta Kateřina vyvolala trapný výstup, když si stěžovala dědečkovi, že ji Saturnin nepozdravil a Milouše dokonce urazil. Saturnin jí slušným způsobem odporoval a tvrdil, že neměl v úmyslu mladého pána urazit, a milostivou paní, že pozdravil. Dokonce si vzpomínal i na druh pozdravu. Řekl jí, má úcta. Teta křičela, že je to drzá lež. Saturnin, že rafinovaně překrucuje situaci a že ona není padlá na hlavu. Že prý se, když jí uviděl, už klíbil a řekl, no má úcta.